V centru Jana 23. se budou v listopadu konat hned dvě sbírky na pomoc potřebným. První z nich je sbírka ošacení a jiných potřebných věcí pro diakonii Broumov, která potrvá od 14. do 20. listopadu každý den mezi 9. a 12. a 14. až 18. hodinou. Ošacení lze po telefonické dohodě převzít i v jiném domoveném čase. A co nejvíce chybí, Veškeré pánské oblečení, včetně obovy, dámské oblečení, nejvíce bundy, dětské oblečení, nejdutněji bundy, dále je velmi potřebné ložní prádlo a chybí i ručníky a utěrky. Velmi by pomohlo spodní prádlo a také ponožky, boty, čepice, mikiny, tepláky, zimní oblečení a obuv, kalhoty, trika s dlouhým rukávem, deky. Vše čisté, neroztrhané a použitelné. Je stále mnoho lidí, kteří oblečení i ostatní věci, které již nepotřebujete, rádi využijí. Organizátoři z Centra Jana 23. budou proto velmi rádi, když ošacení a jiné potřebné věci věnujete do této sbírky a děkují za pomoc a spolupráci. Druhou ze sbírek, kterou Centrum pořádá, znáte již z minulých let a je to sbírka trmadlivých potravin pro maminky a děti z asilového domu v Hamrech a pro další potřebné rodiny s dětmi. Tato sbírka začíná v pondělí 21. listopadu a potrvá do neděle 27. listopadu. Probíhat bude v centru Jana 23. a zároveň v asilovém domě v Hamrech každý den od 16. do 18. hodin. Po telefonické domově je možné přinést potraviny i v jiném čase. Potřebné jsou především tyto potraviny: trvanlivé mléko, piškoty, olej, přesní dávky, konzervy všeho druhu instantní polévky a kaše, trvanlivé pečivo, čaj, kakao, šťávy, mouka, těstoviny, přísady na pečení a další. Centrum Jana 23. i Azylový dům Hamry velice děkují za pomoc i spolupráci.